Takže mi chceš říct, že teďka, když budu hrát late a budu na kraji zóny, tak mi bude připadat, že jsou v zóně, jo. Tak. Dobře. Zřejmě jo. Ani dále, I don't know. Okay. Nice, mám tam máte kofry. Okay, teď mám najít Lambo. Oh, let's go, je tady Lambo. Actually free. Dobrý, jdeme lítat. Nahoď to na to, let's go. Padal jsem někdo? Asi ne. Tady, první test. Ono, na to nesmíte vyjet moc rychle. Nebo ne rychle, ale když tam jsou jakoby hrbolky, tak to musíte vyjet pomalu, protože ono to pak takhle skáče, kámo. Kolik mám benzínu? Natankujem si tady a jdem si natankovat. Se bojím, že to někdo rozstřílí, ale kámo. Je, what? Huh? Okay. Bob. Oh, týpek. Let's go. Bráško, zaparkuju to auto půl metru od toho fajtu. Ahoj. Tak to bylo ale insane. What? Takže to je full můj box. Ty vole, tam mu přistála dobrá. Máš pro mě kolečka? Nemáš. Ok, já si nechám modrou pumpu. Ok, jedem do zóny. Jedem do zóny, ale jako vzal bych si to takzvaně přes hory. Co myslíte, tady tuhle? Bez problému? Tam jsou hrbolky, to mě odrazí podle mě. Ok, zkusíme to. Jo, už je to, už skáču. Full speed. Na pohodu. Takzvaně offroad. Tady poskáču z hor. Kurva. Kde je nějaká ostrá to? No, tam se mi nechce po to lézt, tady za ně. Tohle je taky dost ostrý, zkusíme tohle. Tohle je actually taky dost ostrý. Tohle je jakoby rovný, doslova, no. No, bez problému, no. No to akorát skáče, přejedu moc rychle. Já se musím vždycky po tou skalu zastavit a teprve potom to vyjíždět. Jak když na to najedu, tak ono pak to takhle skáče, to je to nahoru. Ok, tady je taky týpeček. Nestřelej mi do auta hlavně, brácho. Jsem rád, že respektuješ moje auto, toho si vážím. Ale já moc nerespektuju to, že utíkáš. Ok, Solary. Ok, tak to bylo free. Klidně, ale ne to moje auto, prosím. Mějí auto mi ujíždí do, na starou mapu, neva. Prosím tě, nemám moc matra. Sranej strom. Dej mi chvilku. Nikdo mi vzal auto, myslím. Ne, nevzal. Okay, dobrý. Ale má spás do píče. Čau, brácho. Ty vole, hoši, díky za luz, jsi štědrý. Nazdar. Co mě přinesl, ne, týpeček? Kamo, co? Jde nebo nejde? Nejde, je zmaten. Nemám moc matra, ale... Ok, let's go. Tak pojď. Hlavně ani nerozstřílí to auto, kámo. Kde se nachází, jakoby. No, ne, hlavně ne to auto. Kámo! Proč mě střílíš do toho auta, už tam dávno nejsem, ty idiote. Ok, ty kokos, tak ten dostal dobrou, ale... Ten dostal dobrou.
Dobrý, kámo, můžu mě, ale proč mě každý střílí do toho auta? Já chci vyzkoušet můj kaskadérský trik. Let's go. Ne. Já se nemůžu rozjet, ono to skáče, jak jsou tady všechny ty hrbolky. Oh shit. Ok, ráma. SpaceX, kolaborace s Fortnite. Jak se na mě broken. Jako teďka v arenách bude totálně free rotovat, no? Nebo jakoby v turnajích spíš. A v arenách se budeš moc rychle pohybovat. A, typce. Jako to lambo je až moc broken, no? To doslova jako... bráško. Ty někomu zajebal na kebulu, ne? Ty vole, na čem jim to stojí? Nazdar. Paráž, kámo. Spoiler. On to lívnul? What the fuck? Tak bysme to mohli poslat, ale... Ok, nic moc. Ne! Nech moje auto. Kámo, já nemám matro na tohle. Že mám pojebanej šokový blub na vás. No tady ty týpečky, co hrám kráty. Mám nabito, je mi líto. Držím. Nějakej pořádnej stun. Máš a pavlok? Jo, má. A fakt, co dělá? Co se jako myslí, že ten luk jako mu dává nějaký speciální štít nebo vod? Prosím, nekrankuj, kámo. Ne, nekrankuj. Proč? Co jsi to dělal? Ok, zkusím last effect, zkusím do něho najebat tím autem, plná rychlost. Ne. Čekej, já ho nemůžu přejet, ale čím jak hrajet. Jak ho mám přejet, když je na tom. Takže on se celou dobu na mě dívá jak tanku a nevystřelí po mě prostě. Ano, okay. Tak nic. Kuk. GG. Dobrý, no, tak ty auta jsou legit extrémně broken. Dosáv jede jakoukoliv skálu, no. Jesus. Potkám jako failový arenky, no. Teda, no.